Dámy a pánové, mé jméno je Aldeon a vítám vás u další epizody ke hře King Arthur King's Tale. Minulá epizoda se celkem vydařila, i když náš sir Balan je teď na ošetřovně, má jednotrvalý zranění, ale bude mimo jenom na jednu misi, což nás úplně neomezí. A Mordre tak má sice taky zranění, 4 vitalky dole, ale já počítám, že najdeme nějakou šrajnu tady tý vedlejší misi, co nás teď čeká, a že ho tam healneme. Jo, takže já to nebudu dál okecávat, hned se pustíme do vedlejší mise, kde teda půjde náš trošku tankovací tým a chci sebou vzít Ektora, protože si myslím, že jako mage bude celkem dost silnej a zajímá mě, co potom dokáže. Nicméně, ve hře budou nějaký brigadíři a můžeme rekrutovat dalšího hrdinu. Takže jo, hned se do toho pustíme, vy se pohodlně usaďte a uvidíme, co nás čeká. Wait, what's happening? I sense a dark whirlwind moving beyond an invisible veil. It's old. I've never felt anything like that. Oh, you poor souls. Dobrý, pokecali, fajn. Die already! I've had enough of you! A vypadá to nový hrdina, že bude týpek zkuší. Takže jo, co my tady vymyslíme? Asi zase pojedeme ten začátek klasicky přes Overwatch. Lučišnice tu si zatím ponecháme a já nechci, aby se mi k němu dostali. A ten může zaútočit, může. Hele, já zkusím odhodit tady toho banditu vzadu, aby neměl takovou šanci se dostat. A lučišnice by se mohla o někoho postarat, což přímo nedá, ale tady toho zapálíme. A teď mu dáme vlastně větší útok. A on když přiběhne k Mordredovi, tak on mu ji hned nasadí, takže by ho měl zabít. Jo, ale oni na Mordreda nejdou. Takže, co my vymyslíme? On má útok vlastně na 3 políčka. Celkem vyšlo. Otočíme, pošetříme akční pointy. Tak, 2 vypnutý, Overwatch. A já bych tady chtěl na něj zkusit poison. No ale to dalo celkem dost, kolik on dává? 2-3 za kolo. Burning 2-4. OK. Ten sice neumře, ale nebude, jo, umře, ale pohoda. No a tady ten sice bude útočit, asi nám půjde do kaje, ale to úplně nevadí, on to vytankuje. Tak jo, to dopadlo celkem dobře. Wait, before you step any closer, tell me, because if you are real, then you should be worried. You are it's impossible to escape these woods. First it felt kdo by lezl do tady těch lesů, že jo? No, není tohle to správné místo. No, co tady hledáte? Pak to je. Prostý rytíř, to je tvoje noční můra. Jo, takhle, on s ním prohrál, proto z něj furt má strach, no. Jeho nemézis.
and he's getting stronger. To nemůže být Godfrey, takže já si myslím, že to bude zas nějaký kostlivec, takže uvidíme. Takže jo, mrknem na mapu. A ty vole, ta je celkem velká. Máme tady tři bonfiry. A tady to vypadá jak nějaký chrám nebo něco. Nicméně, já bych to tady vzal ještě tady tudy doleva. Jakoby po té pláži. Ať to tady trošku prozkoumáme, než se pustíme dál. Tak, tady máme nějaký potionka, super. Tady něco je... Jo, hele, truhla. Dobrý. V pohodě, takže pláž máme prozkoumanou. Tak, mrkneme na mapku a tady už se dá jít nahoru. Takže jo, tudy půjdem. To je pořádná kostra. A první souboj. Aha, takže vyvolává blesky. Jo, akorát tady zrovna náš lukostřelec a ty jsou k ním zády. To není úplně OK. Takže to bych pořešil takhle. Tím, že jsme ho odhodili, tak lukostřelec na něj nebude mít ten negativní... Počkej, co dělá tohle? V linii. Jo, takhle, takže to dá damage všem v té dané linii, což si myslím, že bude fajn, že to bude dát dobře využívat. A protože já tady s ním nemám úplně kam... Hele, zkusíme ho trošku stáhnout. S tím, že Mordred neprojde, jasně. Tak, lučišnici přesunem. A Mordred bude moci tady sem. A já ho dám před tu lučišnici. Dám mu Overwatch, kdyby náhodou na ní někdo chtěl nabíhat, tak aby prostě měl překážku. A Kaje dáme jako tanka dopředu. Tak trošku je zrychlím. Co dělají ty lebky? Tam to asi nějak bouchne v dalším kole. Což bouchne tady, to by nám nevadilo, to by teoreticky ho mělo zranit. Ale tady stojí celkem příhodně. Doufám, že to dá za 12, aby ho to vyplo. Což možná asi nedá, ale... No, uvidím. Tak a musíme se s ním pohnout, aby nedostal zbytečně ránu. S tím se hejbat vlastně ani nemůžem, protože by dostal od dvou. Tak co je? A do toho bleeding. Tak ten zažívá asi krušný časy. Bleeding za jedna, není to moc, ale lepší než drátem do oka. Ale já bych naramoval do tady toho. Takhle. Dobrý, sice tady k tomu jsme zády, ale to já doufám vyřešíme jiným způsobem. Hele, vymyslíme to takhle. Ten má jedno hápko, ten by měl zařvát. A tady tomu narvem taky. Ten už má 9, takže teoreticky za 3 kola by měl chcípnout, což je za hodně. Takže. Jedno hápko, ten umře. A tady toho já ještě zapálím. A v dalším kole mu dáme poison, takže ten bude zažívat krušný časy. Ne, já jsem tím neutek. O, ty vole, tak to dalo za hodně. Ty vole, tak tohle to byla chyba. Obrovská chyba, já jsem s nima neutek, já jsem si nevšiml, že pod nima je
ten znak. Sinners shall bleed. Oh. Jo, to byla crit, nice. Back to your making. Tato jsem podělal. To nás teď může celkem dost bolet. Protože tím pádem jsem přišel o dvě potionky. A jak jsem říkal, na tu těžkou úroveň, tyhle, si to fakt chce hlídat, no. Tady toho prostě zkusíme ubít. No, takže. To přemístíme k němu. Hned mu ji narvem pořádně. Mordred ho dorazí a hlavně musí utíct tady z toho. Dáme mu ještě oslabení. A teoreticky bychom ho mohli dorazit hned tady v tom kole. Jo, jde k zemi. Pohoda. Ty vole, to mě fakt celkem sere, ty vole, já jsem si to nevšim a oba naši lučišníci dostali strašně po držce. Ale brutálně. No, tady máme ještě něco. Potionky, jenomže oni se nám nedoplňují na ty naše hrdiny. I know. If this is my nightmare, what about these sweet animals? Trust me. You don't. Tak bude tady něco, tady to je takový slepý. Hele, nevidím asi nic. Co my tady máme? Jo, 40 armorů doplní, což je určitě fajn. A my musíme tady doleva k tomu bonfireu. Protože já je co nejdřív potřebuju, ať mají vitalku a nejlíp najít nějakou šrajnu. Tak, další fajtík. Jako tady v té hře těch fightů v každý misi je celkem dost, což je fajn, zase je to trošku akční, ale někdy jsou nalepený strašně na sebe. Hele, můžeme si je rozmístit, což já bych možná... Tohle to je boss. Já bych to asi udělal takhle. Lučišník dostřejí na oba, druhý lučišník taky a tady toho dáme sem, aby se staral o toho bosse, nebo co to je. Tak ten by mu měl dát, jo pozor, tady jsou pastě, ok. Tak tím je vyřešený. Hele, je tady nějaký zkuší nebo jeden, dva. Tak, má crit a dáme Overwatch. Ten na něj sice nedostřelí, ale mohl by vypnout tady toho. Za 11 damage, moc pěkný. Detekována trapka, nice. Jo, oni vlastně mají tu detekci. OK, to se hodí. Tak, a co s tebou? A napálí mu jí, OK. Jo, to by šlo. A lučišnice nedostřelí, ale my si ji posuneme. Dáme mu poison. A v dalším kole ho ještě zapálíme, ať prostě trpí. Zase trošku zrychlíme, oni se k nám jenom stáhnou. Což zas takovej úplně problém nebude. A dáme Overwatch.
Vypneme banditu a ještě bych se chtěl takhle s tebou otočit, ať ti to jde když tak do ksichtů. The Lord is my witness. Dobrý. Tak, jenže, teď máme tady tohodle toho. Což se mi úplně nelíbí, protože on má Poison Blade. Což znamená, že nám dá Poison. Což nechcem. Ale, tady toho zapálím. A vypneme toho s tím Poisonem, protože ten by šel našemu tankovi do zad. A to fakt nechcem. Protože by mu dával backstepy a ty procházejí skrz brnění. Dobrý, vyblokoval. Tak. A já ho asi... Kolik má? 5 HP. A to by teoreticky měl dohořet. Jenže ten burning dává 2 až 4. Takže já si to trošku pojistím. Nice, takže když zabijeme bose, oni padnou všichni. Jo, nepadli, počkej. Jenom ty kolem něj. Zajímavý. Hodně zajímavý, jsem nečekal. Takže jo, ty doběhneš sem. The Lord is my witness. Já mám trošku strach, že on bude právě střílet do jednoho z našich. Z těch lučišníků právě. Ale já teď s tím nic prostě neudělám, no. Naramujem. Přesunem se k němu. A ta ho dorazí. Jako dopadlo to líp, než jsem čekal, popravdě, jo. Tady někde budeme mít... Je truhlička. Dobrá, takže to bychom měli a tady nalevo máme bonfire. Což já si tam asi... Jo, hned si tam zajdem. Ten má málo armoru, ale nevadí, to si když tak pak budeme moc doplnit, klidně i v boji. Ale já jim hlavně chci doplnit tu vitálku. A jsem zvědavý, jestli tady najdeme nějakou šrajnu, protože... No. S hápkama na tom nejsou dobře, jo. Strange. I don't remember this old man from all my previous attempts. Careful, you'll scare away these ancient stones. Hermit. Don't want that, do. What if I tell you that I am both? No, řekni nám, co se tady děje. When the gods of the old faith sailed this ocean, they often found refuge here in Avalon. Their thundering steps soak this soil with power. Hello. Jo, nám vypráví vlastně, co se tady stalo, takže to nás úplně netrápí. Posvátným hájem bohyně snů. Okej. Okay. Jo, že ta bohyně probudila nějakou bouři snů a aby byla silnější. Ten prostě jenom čistě nám vypráví, proč to tady vypadá, jak to vypadá. Jo, ten rytíř, jak vlastně náš lukostřelec ho chce zabít, že s ním prohrál, tak on se stal služebníkem a je tady uvězněný. What are you waiting for? You have a nightmare to kill, and I urgently need to talk these stones. Oh, jasně, na co čekáte, musíte zabít svou noční můru. Okay.
Wait, silly me, I forgot to warn you. That path leads to the battle you seek. You should only go that way if... Takže on chce, ať nejprve zajdeme tady sem. Jo, nejdřív zabít tu jeho noční můru a pak až jít do toho kamenného kruhu, že tím oslabíme toho bose, co tam bude. Pokud jsem to teda správně pochopil a přeložil. Protože on ten hermit, což je spíš asi jakoby Merlin, tak mluvil tak jakoby zvláštně. Další potionka, no já bych spíše potřeboval na postavách, než vatůšku. Hele, jde to tady projít? Jde, dobrý. Tak, a tady jsme, jo. A tady máme další campfire, takže... No, jdeme tam. Godfrey's henchman is here. I suspect that the totem gives him power. No, oh, takže jak to tady, ty vole, tady jich je celkem dost. Lukostřelci, hele, tohle to by nemuselo být úplně tak hard, mě jenom trošku mrzí, že si je skoro nemůžu rozmístit. No a lukostřelce necháme takhle, tady není nic moc co vymýšlet. Jo, jasný, hned past. Tak, hned jeden enemák dole, což jsem určitě za to rád. A já ho možná přemístím takhle, aby byl trošku skrytej. A dáme mu Overwatch, takže kdo sem vleze, tak prostě dostane šipku. Poison Blade. Jak jsem říkal, tyhle ty fighty, kde jich je fakt hodně, tak je budu zrychlovat trošku, protože jsme tady půl epizody strávil koukáním, jak oni se přesouvají. Hele, dvě hápka, bleeding má tři, takže ten umře. S tím jsem v pohodě. Já ho přesunu trošku takhle. Overwatch. No, ten na něj nemůže střílet, ale může střílet tady odsud. A ještě bych mu dal nejradši poison, ale... Já na něj dostřím tady odsud. Jo, hele, to půjde. Já z něho mám strach, co udělá prostě, protože... Guardian totem. Jo, on útočí i na dálku, ok. To je nemilý. Co dělá Guardian totem? Jo, aha. Takže pokud zaútočíme na tady toho cápka, tak ten totem dá damage nám. Což úplně nechcem. Takže my musíme nejprve zničit ten totem. Tak jo. To by možná nejlepší bylo úplně se tam dostat s nějakým lukostřelcem nebo s tím magem.
Tak, teď bychom mu měli dát dva útoky. Dobrý. A zase jí posunem. Mě tam trošku drásají ty zelený hápka, ty vole. To mám trošku obavu. Jo, počkej, ono ho to i healne, jo. Dobrý, tankuje. Poison Blade. A ten jde dozad. To je nepříjemný. To se musíme zbavit jako prvního. Což si myslím, že vyšlo. Tak, druhej down. A teď mi řekni, že už dostřelíš. Nedostřelíš. Ale teď už jo. Jo, protože když bychom útočili do toho bose, tak tam je taková nepříjemnost, že my bychom dostávali zpátky damage a mám strach z toho, že by to byl nějaký úplně brutální damage. Takže proto já se to nejdřív pokusím vypnout. Což se povedlo. Tak a už mu budeme brát hápka. No, dobrý. Tak ten tomu už víc nedáme. Oslabíme tu noční můru jeho. A není imunní. Není. A hned ho ji zapálíme. Tak, má postupnej damage, který dostává. A dostává to za docela dost. 2 až 4 a 2 až 3. Máte vlastně vpravo. S tím jsem v pohodě. A v dalším kole umře. To já už jsem myslel, že ne. Takže jo. Tady k tomu čistě doběhneme, jenom ho dosekáme. Jo, ale my ho nedáme tady v tom kole. Nepříjemný. Jo, dáme, dobrý. I kdyby mu nedala kryt, tak by prostě umřel. Tak, a tady před náma by měla být truhlička. O, modrý, to vypadá na lukostřelce. Nějaký goldy. Tak, tím jsme zabili... Jo, jeho noční můru. A možná bych si zaběhl k tomu campfireu a doplnil armor. Počkej, a ten je kudy? A tady kudy. I have besieged castles, defeated monsters, and fought duels to save damsels in distress. Tak doplníme armor, protože sice tady tomu vzali i ty hápka, ale já potřebuji ten armor, ať spíš jakoby blokujou, no. Tak, prozkoumáme ještě tady tu část a pak až se pustíme tady do toho. Když najdeme nějaký fight, budou to XPčka, když najdeme nějaký předměty, tak to bude taky moc fajn. Jak oni na ten poklad upozornějí takovým tím Oh, hele, šrajna. Ale nějaká krvavá. Jako zvedne nám to sílu.
ale jakoby, že přijmeme zranění, to asi úplně nechcem, že jo? Já si myslím, že v této hře přijímám do zranění ho. Tak tady to vypadá, že taky bude nějaký fajtík. No, ale vypadá to v pohodě, takže asi ne. Interesting. Takže jo, takže my teď asi zaběhneme čistě k tomu kamennému kruhu. A tady máme šrajnu. Nice. No. A já bych dal tý lady, protože ta má 29 a to by se healovalo dlouho. Tady to vyhýlujem potom. Takže to je lady, tato. Se jí trošku zůstalo, ale no, uvidíme. That's Sir Godfrey, my nemesis. I've tried to defeat him countless times. Můj nemesis. Ale ten vypadá dobře. Stubbornness is really charming. To je to, co jsem říkal, mě trošku mrzí. Ta hra je nádherná, baví mě, doufám, že je teda i vás. Ale trošku mě mrzí ta věc, že když jim měníte brnění, takže se vám nemění brnění i na těch postavách, jakoby fakt ve hře, jenom v inventáři. A trošku mě to mrzí, protože by to bylo zajímavější, jako to bylo třeba v XCOMu, kde ty postavy pak vypadaly fakt hodně dobře. Tak, Overwatch. Já mám strach, aby na nás nenabíhali tady odsud, takže Kaje přemístíme takhle. Dáme Overwatch tady, kdyby probíhali. Tam na něj nedošáhne, tak zpomalíme tady toho, no to je na tři kola, takže to není nic hroznýho. A Overwatchnem to takhle. Protože ten má málo těch HPek, tak ho nechám trošku vzadu. Ten má taky dost armoru. Jo, počkej, on se ještě obnovuje. Jo, takže tady mají docela dost lukostřelců, což úplně nechcem, ale já to vyřeším takhle. Ten nejde oslabit, on je. Jo, počkej, já jsem to neměl kliknutý. Ten má bleeding 1, což je celkem málo, ale tady to zapálíme, zabili jsme, nice, a já se s ním už nedokážu vrátit, což je trošku blbý. Hele, dáme Overwatch, tady to odhodíme, ten má jeden, což je fajn. Pošetříme. A tady tomu bych dal znovu Overwatch, protože oni prostě ten shooter musí oběhnout. Au. Jako nechce se jim ke mně. Tak, my se potřebujeme zbavit tady toho, protože ten nám jde dozad. A to možná pořešíme celkem jednoduše. Jo, on dostal kryt, takže ještě lepší. No, my tady nemáme na výběr, my prostě do něj musíme sekat, protože my nemáme šanci to nějakým jiným způsobem dát.
Hele, co... Ivaj. Ten má tady tu postupnou, což dá dvoum. Ale zraní to i našeho, což nepotřebuju. Nic, normálně to napálím do toho lukostřelce. Jenom jednou, OK. No a musím je začít řezat, protože... Sice je trošku špatně, že do něj bude moc střílet z boku, ale... No, uvidíme. On se nezdá, on fakt je docela tank. To je blbý, je zády. Na Mordredovi se mi strašně líbí ten item, jak má, že vrací ten damage útočníkům. To si myslím, že je úplně brutál. To je, on má 3 hápka, zaútočí do nás, dostane 2 hápka zpátky a jedno a je po něm. Takže, naší lady posunem. Tak ten může útočit tady, což mi je celkem k ničemu. A já se zaměřím... Tady s tím spíš na lukostřelce, protože myslím si, že ten je bude vypínat dobře. Tak jeden down. Druhý down. A tady tím bychom nekrytlo, ale krytne. Dobrý. Jo, takže tohle to vyšlo celkem dobře. Tady počítám s tím, že dostane damage. A tohle to je nepříjemný, on si to celkem obnovuje. Tak, vyšlo to přesně jak jsem počítal. Což se teda popravdě divím, protože mý plánování většinou dopadá hrozně špatně. Ten bude chvilku trvat. Ten má poslední 2 hápka. Jsem tady, aby servit. Tak, je to jeho noční můra, tak by si ji mohl doklepat. Dobrý. A náš Kai by mohl konečně... mi to tam nejde nakliknout, dobrý. Zabít tady toho lukostřelce. Tím je máme pořešený. Teď do něj asi bude střílet tady ten, jo, ale... on to vytankuje. To mám rád, když tank prostě odráží damage a zraňuje útočníka. Zapálíme. On má vlastně všechny 3 omezení, krvácení, zapálení, poison. Plus mu teď budeme dávat ještě větší damage, protože hoří. A na to já slyším. Tak, tady vypnu toho lučišníka. A teď vlastně už jenom čistě dobijeme bose, protože nikdo jiný tady už není a pěkně teče. Au, au, au. Doplníme armor. A stamku už si nemůžu doplnit, ok, nevadí. A jdeme mu dozad. Pěkný a ať to je stylový, ať si ho dorazí tady ten, jestli ho dorazí. Já myslím, že jo. Je to jeho noční můra, tak ať se pomstí. Takže jo, to bylo lehčí, než jsem čekal. Takže jo, to máme. Já to tady ještě projdu, jestli tady náhodou... Jo, je tady truhlička. Dobrý, dobrý. Pure luck or fate.
Sere mě prostě, že naši lukostřelci, že jsem to tam podělal a prostě nestáhl jsem je, ale... Stane se no. Minus 6, minus 2. To není dobrý. Ještě má zlomeninu. Ale dost itemů. Takže jo, a co tady máme? Nějaký event? To je hodně čteního. Ale jo, akceptujem. Všem stoupla loajalita. Náš Sir Balan se povýšil, nebo vyléčil. Co já bych tady udělal? Takže, buď to zadarmo na jednu misi, ale chybí 6 hápek, to bych úplně nedělal, ale dáme zadarmo, nebo ne, dáme za prachy na jednu misi Ivaina, ať se nám vyléčí. A jdem projít zbraně. Zvětšení damage to úplně nechci. To je na někoho jinýho. A když dáme damage, tak ho knoknem zpátky. To by mohlo být docela silný. Prorážení armoru. To si myslím, že na něj úplně nepotřebujeme. Jo, a navíc nám stoupne vitálka, což určitě potřebujeme. Skilly nemáme, nevadí. Kouknem na Kaje. Ten dává ten bleeding, to se mi celkem líbí. Ignoruje 50% útoční bloku. No. Tohle to vypadá zajímavě. Zvýší nám to damage, což je určitě fajn. A ignoruje to blokování, no. To by taky bylo dobrý. A nebo skrz ten armor, ale... Jo, počkej. Lahvičky má. Nesmím zapomínat na ty lahvičky. Jo, ona má nějaký omezení, takže utrpěl zranění. A je to trvalý debuff. Soudný. Jo, takže když ji obsadíme do nějakého titulu, tak za to nemáme bonusovou repku. Což se mi moc nelíbí, ale teď s tím asi nic neudělám, protože budeme potřebovat ten chrám otevřít. Damage to úplně nepotřebuju, ale co mě zajímá, tak je tohleto. Attack move jeden navíc při startu za kolo, což se mi líbí. A tady víc pohybu, ale hlavně o co mi jde, tak ona dostane o mnoho hápek víc. Sice nebude mít armor, ale ona je většinou vzadu, takže si myslím, že by to šlo. Vitalku a toto úplně na ní nepotřebuju. Sir Balan, tak co ty máš? On má ten bleeding. Ale já ho asi pojedu na full damage. Ještě nevím no, zatím nemáme moc to brnění, takže to nebudu úplně řešit. Jemu zvednem hápka. Ale tady máme level up. Větší damage při range útoku. By bylo fajn, ale nechám si tu vitálku. Ale zajímá mě tohleto. Damage v aré, ok. Ale to prolomení armoru se mi líbí víc. Tak, a co my tady máme? Target, že hned má bleeding, což by se mi celkem líbilo. Jde mít zbraně.
no, na začátku fightu, že mu naskočí 7 armorů, ale jenom na první útok. Což jako není špatný, protože i na první silný útok bude mít 7 armorů, pak mu to teda opadne, ale to zní celkem zajímavě. Ale co já bych si spíš dal, já dám ten bleeding. Je to Blood Hex. Jo, takhle to necháme. Já si myslím, že to bude v pohodě. Na to jsem koukal, prsteny jsme řešili, potky má. Takže tím je máme pořešený vybavení hrdinů. U Meršanta to zbylý prodáme, že nepotřebujeme. Potky jasný, nic pořádného neprodává. No počkej. Počkej. Jo, to je tohle. Aha. Takže to nepotřebujeme. OK. Obsadíme. A málo goldů, takže tady to neudemkneme. Mě zajímá totiž ta Enchanted Tower. Takže se na to celkem těším. Jo, on titul vlastně má, OK. To je snížení cen dekretů, to úplně nepotřebuji, protože dekrety zatím nedáváme. A ten training, to všechno stojí 500, takže máme smůlu. Katedrála taky 500. OK, to je jasný, ten se nám healnul, ten se k nám přidal. Tak, a máme tady novou vedlejší misi. Sir Kay uncovered the roots of a potential rebellion in Camelot. Sir Kay, OK. A dalšího hrdinu budeme moc rekrutovat. No, tak to bude hodně zajímavý. Nicméně, na tady tu misi se podíváme až v příští epizodě. Já vám děkuju moc za shlédnutí. Pokud se vám epizoda líbila, znáte to, dejte like, případně odběr a my se uvidíme příště. Tak jo, díky moc a mějte se. Čau.